Okay, takže za mnou se odehrává takovéto klasické balící šílenství, protože já, David, Max, Martin a Honza Navrátil letíme do Ameriky na 6 týdnů, já tam budu fotit a točit, kluci budou hlavně skateovat a je to vlastně taková první dovolená moje za asi 1,5 roku. Takže se mega těším, jenom teďka musíme všechno zbalit do tady toho kufru a doufat, že to nebude moc těžký. Protože poprvé v životě si beru všechen tenhle gear, samozřejmě kameru, se kterou to teďka natáčím a tak. Takže jdem na to. Jdeme se balit a letíme na výlet. Okay, takže zrovna jsou 3:31, za 30 minut tady bude Max s Natalkou a náš výlet začíná. Tady moje nachystaná snídaně, to je mlíko, tvaroh, 2 banány, vločky, dohromady asi 400 kalorií a 40 gramů bílkovin. Ideální na snídani. Tady tu snídani si dělám strašně často, protože o 3:15 bych do sebe asi třeba vajíčka nebo něco takového nedostal, ale tohle není takový problém. Vlastně celý let, nebo co nejvíce budeme snažit spát, aby jsme si z tohohle času zkusili zvyknout na tenhle. Kvůli toho, že jsem měl v ruce ohryzek od jabka, jsem 40 minut čekala imigračním, aby si znova projeli moje zavazadla a zjistili, že v nich nic není a to, co si mysleli, že jsou jabka, jsou jenom kolečka od toho vágu. Ale ptali se mě, jestli mám ještě nějaký jídlo a tady to jsem zapřel všechno. OK, takže jsme všichni v pohodě dojeli, už jsme na pokoji, už jsme ubytovaní, už jsme si nakoupili nějaké základní věci, bylo to mega náročné. Jestli můžu něco doporučit, tak si neberte sebou jabko na migrační, protože vám to třeba zabere hodinu života, protože já nevím, jabko, já tak. Nazdar. Nazdárek. Tak co první noc? No, to zeptej sebe spíš, já jsem v pohodě, to ty. Kámo. Takže šli jsme spát asi v 9 a já od 2 nespím. Nevím proč, snažil jsem se maximálně, jsem na tom pracoval, měl jsem roušku na oči, nebo takovou tu škrabošku na oči, měl jsem špunty v uších a prostě ani boha. Tak snad to dneska bude lepší, takže mise je celý den neusnout a jít spát až večer, to je všechno. No a plán na zítřejší ráno je natočit východ slunce tadyhle. Nevím, jestli to jde vidět, ale tamto vzadu je nápis Hollywood. Tak natočit východ slunce nad Hollywoodem. Jinak, aby jsme tady nepřibrali 300 kg každý, tak jsem dovezl té Eriksko a můžeme se tady aspoň zacvičit. Kámo, chřestíš! To seš blázen. Wow! Holy shit! Je to jedovatý? Kámo, tak jsi to viděl, ne? To jsi debil? Já nevím, jaký jedovatý chřestíš. Jak má ten ocásek jedovatý? Jakože máš třeba 5 minut na to, aby přiletěl vrtulník. Takže teď se snažím schválně dupat, protože mám strach, že mě kousne had. Takže jsme v Topanze a teorie byla taková, že to je pár minut pěšky, jdem asi hodinu. Potkali jsme hada, který byl určitě jedovatý na 1000%. A nevíme, jestli jdeme správným směrem. Když se vystavuješ tomu nebezpečí, že tam lidi budou psát, co to bylo za hada, a budou ti říkat, že to... Že jsem idiot, že to není chřestýš? Možná jsem idiot a není to chřestýš. Užovka. Ne, jako určitě si myslím, že byl jedovatý. I know it. Já si myslím, že to byl had. Byla to ještěrka, trošku jsme spanikařili. Takže takhle vypadá ohořelá země. Všechno spálené, na UL. Takhle by mělo vypadat autentické mexické jídlo. Já nevím, Mexiku jsem nikdy nebyl. To jaké ne, ale je to nesmysl. Takže první den máme za sebou. Nakonec to bylo trošku náročnější, než jsem si myslel. Viděli jsme kobru, nebo co to bylo za hada. Nachodili jsme necelých 20 000 kroků. Nachodili jsme nějaké fotky ve skateparku ve Venice. Takže super den a na to, že jsem stál ve 2, si myslím, že to je jako dost slušný. Takže jestli to bude takhle pokračovat dál, bude to skvělá dovolená. Takže to je rozhodně všechno. Zatím čus.